prosím. Dobrý den, dámy a pánové, a dneska budeme hrát znova Pet Simulator. Už jsme ho hráli jednou, já tady to odstraním všechno, já nebudu na vás zlej, takže jestli chcete, tak velký V a Vasek, velký V 384, tak se připojte na mě. Připojte se, jestli chcete. Ale vlastně úplně co. Jestli chcete, tak si mě požádejte a já se vás dám friendů. Jestli chcete. Je to jedno. Chcete nebo nechcete. Já vám něco za Freddy, tady něco prodat tady. A tady je Blázen, který to prodával za 947. Když jste to mám prodávat ani ne za třeba 40. Takže to je fakt hodně. Hej, Pet for 800 robuxů. Hej, tady někomu donatnul 400 robuxů, 800 robuxů. What the fuck? Jo. Hej lidi, prosím nadonatujte robuxy. A nemám ani jeden, protože budou videí. Víte? A proč se otačím tak vůbec? Ach jo, co se tam zase děje? Hej, tam myš. Myš úplně s tím měchám. Ale prodám nějaký pety za ringem. Normálně. Ale. Lidi, jo, a právě tady pety za ringem. A vydají libáčky. Za ringem. Prodám je tady s ringem a to je tady. Ježiš. Tati. Čekej. Lidi, počkejte, to se nemělo stát. Tata mě tady chce provrtat. Ne, nikdo to nekoupí vůbec. A vůbec to bylo. Jo, já to věděl. Máte to lidi zadarmo, nosry. Já to ani nepotřebuju. Nepotřebuju. Hej, kamo, vy tady za chvíli vykoupíte celý stánek. Normálně. Tam musím se hodit na ty daty. Na vás jako nejvíc. Nejvíc jsem na vás. Koupat mi třeba zase to prodal, nebo prodám Chanuira. Jediný Gamecom. Přehodím vám tady. 2 zlatý a jedno normálku. Já vím, že budu kupovat ty zlatý. Však to říkám, koupili jste hej, to jsem já jsem YouTube. Ježiši, kolik tady bude lidí ještě? Kupte si to někdo. Hej, kámo, však tady máte miliony petů. To vám je. Lidi, tady ty dva, podám to trošku pod minus. Jo. Podám to za fakt hodně, ale šetřím na Huge Hellrocka. Lidi, jestli někdo máte Huge Hellrocka, tak, no prosím, vidíte, jo. Nebych to fakt rád. Ale je to mi nejoblíbenější. Ten týpek, to je já to tam prodávám lidi za ringem a ještě víc. Ale to je chápe. Tak nechápu, co tam dělají. Kam, co s tím je? Hej, kam, proč to nikdo nekupuje? Že tady to holka prodává za 2 biliony. Fogo. Co vám je? No, aspoň že tak. Aspoň, že tak to někdo koupil, no. Ten jeden game. Bookless Mipet. OK. Já vám to nebudu cenzurovat.
je to docela dobrý člověk, má to dobrý jméno, ale nebudu vám to cenzurovat. A nejsem cenzurovat. Kapeb. Hej, Gecko mám tady. To nevím. Čekaj, nemám, já jsem neviděl Gecka. Jsem neměl Gecka. Ale, jestli máte nějaký fér, třeba nějaký vajíčka, nebo jestli mi chcete dát jako, hele, lidi, teď si vám řeknu jméno, jo? Přesně to. Tak mi pošlete nějaký gifty, protože tady to se včasně může stát. Já jsem na konci. Nevšimnete se, kde jsem stál 20. A vůbec jsem se to neposlal. Já mám 2 uši, takže hej, WTF. Vy nic jiného nekoupíte. Prosím. Kamo, já tam musím jít přihodit normálně ty pety. To nejde. Kolik tam to bude? Kolik tam to? Máte tam fakt chámu. Nedám tam. Počkej, ne. To mám tady. Pár typů, kámo, za jeden gem. Jeden gem. Máte oši, máte gemí, ský, můžete kupovat, jestli chcete, kámo. Díky, kupujte. Děkuji, že kupujete moje pety, kámo, fakt vám děkuju. Kdo se kupuje, teda. Tomu děkuju nejvíc asi. Hele, jak toho huge Grimly zkusím prodat za 1 milion. Nebo prodávám to pod cenu třeba za, já nevím, strašně moc. Hej kámo, nemusíte mi všechno kupovat, jako co máte. Co? Ne. Kámo, ne. Ale rozdávám vám miliony petů, jo. Teď vám tady rozdám za 1 milion. Si chcete koupit, tak se joinujte, protože já potřebuji prachy, jo. Když šetřím, jako na čau. Jasně. Ahoj, JSS, že jsem připojil. JSS, haha. JSS, haha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3. Hele, čau. Ne, kamu. Nechci, 1 bilion. Čus. Kámo, promiň, že vám tak pomáhám, ale já prostě se to zamyslím vám pomáhat. Kámo. Počkej. 26 milionů. Ne, kámo, neučíte se ode mě angličtinu, prosím. Hej, kámo! Ne, já to chci frát, kámo. Ty mě neznáš. Tak to by byl konec videa, lidi. Tak zdarec palec.